tam už pochopili, jaká je moje obsese, na druhé straně už to také chápou. Děkuju a jenom se na úvod zeptám, kdo tu byl včera? Mně se to zdálo takový podezřelý, jo? Že vidím spoustu obličejů, které jsem už viděl. No, to se ptám jenom proto, abyste ocenili, že máme novou kameru. Včerejší účastníci nedělní školy se rozhodli, že darujou kameru fakultě a složili se na její koupit, což mě úplně vyrazilo dech a ještě jsem to neměl ani příležitost říct paní děkance, že dostane k 17. listopadu takový studentský dárek, jako nejde o úplně moc peněz, jo, ne, že by je fakulta nemohla koupit, ale ten pocit, že studenti potřebují něco udělat pro tu školu, ten je hodně důležitý, to věřte, ne, že bychom ty peníze nepotřebovali, ale jinak, kdybychom tu kameru chtěli, tak bychom ji jistě dostali, ale pro mě z toho je plyné, já jsem včera se skoro botnal pýchou, argumentace bylo, že jim chybí ta mluva těla, když to nemají v té videonahrávce, jo, tak jsem se skoro pířil tím, že někdo stojí o to dívat se na mě, ale víte, to je ten rozdíl mezi generacemi. Já všechno dám přednost tomu, když si to můžu přečíst, jo. Když si to nemůžu přečíst, tak si to poslechnu, a když si to nemůžu jenom poslechnout nebo přečíst, tak se na to i koukám. A vy to máte úplně naopak a není řečeno, že takhle je to horší a tam to je lepší. To je prostě, tak jsme vyrostli a jestli vy tak taky umřete, to nevím, co se v tom světě bude dít za těch ještě 2/3, řekněme, nebo 3/4 vašich životů. Ale já už tomu umřu v tomhle světě, takže za to, že kamera nebyla, můžu já, protože jsem říkal, že to možná za daný situace je zbytečný luxus. A jo, pan ředitel té laboratoře viděl, že nemusí nic dělat, tak tím tiše souhlasil a teď dostane kameru darem. Akorát musíme vyřešit to, aby jsme ji darovali podle správného principu, protože ta minulá shodou okolností byla také soukromé provenience, to dala Dana Lévová, jedna z dávných studentek, svoji starou kameru, aby jsme to mohli nahrávat. A pak když jsme potřebovali nějaký součástky, tak jsme ji museli převést do fakultního majetku. Jenomže se ukázalo, že jsme to udělali neregulérním způsobem a teď, když ji potřebujeme odepsat, tak se zjistilo při kontrole, že jsme ji nikdy legálně nenabili. Takže musíme odepsat tu záležitost, kterou jsme nikdy správně neměli. Ale to je jenom malý byrokratický problém, s tím si poradíme. Ty nedělní školy se stávají, jako letos, to je úplně novinka, to nikdy nebylo, se stávají něčím velmi důležitým a skoro těm, kteří tu nebyli, doporučuji se zapojit. Oni se liší od těch normálních přednášek tím, že na mě kladou větší nárok tím, než jen, že musím mluvit 4x až 5x tak dlouho jako normálně, ale především tím, že musím nějak tu látku vždycky formovat do určitého souvislého materiálu, ke kterýmuž to shrnutí se v těch dílčích přednáškách málo kdy člověk dostane. A jako teda budou ještě dvě nedělní školy v prosinci a v lednu, vždycky druhou neděli v měsíci. A my máme před sebou teďka zhruba polovinu toho rozsahu a skončili jsme výklad o Platonovi. Ten výklad, jak jsme ho minule ukončili,
je vlastně paradoxně spjatej s tím, co z časové nouze jsem převedl do toho pátečního kurzu Kořeny evropské tradice 1. My jsme tam udělali ty druhé dva pohyby péče o duši, zatímco tady jsme skončili tím prvním ontokosmologickým rozvrhem péče o duši u Platona. Jo, jako nahrávky z toho jsou, byť myslím, že jedna je jenom audio, ale doporučuje vaší pozornosti. Já jsem to udělal proto, že bychom nevystačili s tím programem a protože ten model je stejný, jo, jako, jo, ale ten obsah stejný vůbec není a ty tři pohyby péče o duši vytvářejí dohromady platonskou metafyziku, která je metafyzikou celé evropské tradice. Jako v tomto smyslu tu evropskou metafyziku celou objevil Platón a v tomto smyslu je Platón tím nejpodstatnějším kořenem tradice ze všech těch ostatních. Tohle bylo trochu extrémní Patočkovo stanovisko, ale má dobré zdůvodnění. A tím nechceme říci, že Platón je více geniální filozof než Aristoteles, to byli oba shodou okolností geniální myslitelé, ale z hlediska toho významu zakladatelského je Platón důležitější než Aristoteles a celá tradice evropská je diskuze mezi těmito dvěma mysliteli a vlastně každý z lidí, který v Evropě přemýšlí filozoficky, je buď platonik nebo aristotelik, a nebo se u něj ty motivy prolínají. A jo, těch lidí, který myslí důsledně tak, jako že se nedotýkají ani Aristotela, ani Platona, teď bychom v celé tradici filozofické nenašli ani pět. Jo, to prostě je tak. A teď si musíme podívat na to, co se s tím platonským rozvrhem stalo, když vystoupil Aristoteles. A i Platon byl přesvědčen, že to, co vytvořil ten program péče o duši, tes psyches epimelestai, to není žádná fikce, i když jako fiktivních je v té věci velmi mnoho motivů. Platon byl hluboce přesvědčen a tím se liší od Aristotela, že ve filozofii dialektika, tedy přísně vedená diskuze, nepostačuje. A proto vždycky tam, kde má na paměti kontakt učitele a žáka, nebo žáků, prokládá pro lepší porozumění žáka či žáků to, čemu říká mýtus. Vypráví mýtus. To není, to slovo mýtus by v zápisu mělo být v úvozovkách, protože mýtus, jak jsme si řekli, to je archaická moudrost, kterou nikdo nenapsal a která představuje jedinou pravdu. Tento platonský mýtus, ten napsal Platon, respektive vypráví ho Platon, jako nedělá si žádnou ambici na to, že ten mýtus je nějakým způsobem reálný. To je vymýšlený příběh, který nám má umožnit nahlédnout do toho, co ten myslitel myslí. Proto je platonský mýtus mýtus o jeskyni, nebo mýtus o půlení úsečky, jo, mýtus o vozataji a všechna ta velká témata, která přešla do evropské literatury, ale
myslet si, že to je mytologie, by byla velká chyba a velký omyl. Platon viděl v motivu péče o duši reprízu všeho, co je v řeckém životě podstatné, a v tomto smyslu je to repríza, jako to, že pečujeme o duši, je repríza toho podstatného evropského motivu. Husserl, Edmund Husserl před 100 lety zhruba považoval sám sebe za posledního diadocha evropské tradice. A za toho ho také prohlašoval Patočka. Ale tím, že Patočka to poselství převzal, tak já můžu autenticky říci, že tím posledním diadochem evropské tradice nebyl Husserl, ale nepochybně Patočka. A Patočka rozhodně nebyl poslední. Říkal jsem tady v těch výkladech, že Patočkovo dílo, které není zatím přeloženo do většiny světových jazyků, jo, přeložili kvůli profesoru Giovanni Realemu, což je Talián působící v Německu, brněnští nadšenci dolaz do italštiny, aby si to pan profesor ve svém pokročilém věku mohl přečíst, a také jeho v Brně vydaná kniha o evropské ústavě, která je mimořádně skvělá, tam nejcitovanějším autorem je Patočka. Jo, jako, protože Reale souzněl v tom myšlení s Patočkou, na řadu věcí přišel paralelně, Patočku neznaje, to je strašně pozoruhodná věc, že to vymyslel sám, a na konci svýho života, jemu je nějak 80, jestli neumřel, tak na konci svýho života se dověděl, že tady byl před ním nějaký Patočka, mluvící nesrozumitelným orientálním jazykem, a myslel stejným způsobem. Je velmi pozoruhodný. Jo? Takže filozofie, my jsme, Patočka říkával, že Platón tím, že pečoval o duši, znovu založil filozofii. Já jsem tady říkal, že to je vlastní založení filozofie, to není v rozporu. Že ji založil podruhé, to má vícenásobný smysl. Totiž ono, to, co jsme si tady říkali jako elejská škola a milecká škola a atomisté a sofisté a tak, to je starší než to Platonovo myšlení, ale je to takové to jako předfilozofické filozofování. To slovo filozofie, já jsem to tady včera říkal, to je z jednoho projevu, který měl nejvýznamnější aténský politik Perikles na konci své kariéry na pohřební slavnosti za padlé vojáky v té 30leté válce mezi Aténami a Spartou. A tam říkal, my Aténané jsme obzvláště hrdí na to, že milujeme krásu bez změkčilosti a milujeme moudrost. To milovat moudrost se řekne filosofia. Já miluji moudrost. A Sokrates učil, že moudrý může být pouze Bůh, člověk může pouze o moudrost usilovat, milovat jí. A jo, to je jako důležitá báze. Platon založil filozofii podruhé tím, že uvažoval o filozofii svého učitele Sokrata. A v tomto smyslu je to také druhé založení. Ano? Tak. Aristoteles má také podstatný význam pro duchovní vznik Evropy a další evropské dění. A Aristoteles něco udělal s celým tím Platonovým systémem. Důležitou součástkou ne legendárního sdělení, ale skutečně historicky doložené, je to,
že Aristoteles působil v akademii jako žák, teď se podržte, 20 let. Jo? 20 let se to učil a pak ještě nebyl zvolen scholarchou. Tedy nebyl zvolen tím, kdo bude učit i ostatní. A teprve, když se mu to stalo podruhé, a spíš proto, že se mu zároveň stalo, že byl obžalován z Asebeja, z bezbožnosti, tak z Aten odešel a věnoval se důležitějším z hlediska dobového věcem. Stal se učitelem Alexandra Makedonského a založil si vlastní školu, které se říkalo peripatetická, protože byla zvláštní tím, že oni filozofovali, diskutovali, procházející se. Jsou takoví lidé, kteří, když nechodí, tak nemůžou myslet. Jo? Já jsem naopak takový člověk, že se chodí obtížně a když mám při tom chození přemýšlet a mluvit, tak se potřebuji zastavit, abych to všechno zvládl. No, tedy ty tři obory, péče o duši, o tu kružnici s největším poloměrem, o tu duši světa, jo, to kosmologický rozvrh, péče o menší duši, která je ale vidět, to je duše polis, jo, a o tu nejmenší duši, to je ta duše jednotlivého člověka, tyhle ty tři věci u Aristotela zaniknou. Aristoteles vůbec nepečuje o duši, nemá žádnou péči o duši. Navíc to slovo psyché, jo, u Aristotela znamená něco jiného než Platónova duše. Jo? Jak víte, Aristoteles napsal spis peripsyché, jo, o duši. A jako psychologové v dávnějších dobách, kdy se ještě ten obor učil historicky, tak začínali své výklady u to, že již Aristoteles napsal spis, psychologický spis. Peripsychés vůbec není psychologický spis, nýbrž je to jakási filozofická biologie a v tomto smyslu ta duše není totéž, co u Platona. Jo? Má jenom některé rysy té platonské duše. U Aristotela duše je život v živé bytosti. No, takže u Aristotela nemůže být žádná duše světa nebo duše obce, ale ty duše jsou vrstveny jinak. Ta nejnižší duše je trofé, zakořenění, spočívá v tom, že život je životem, je-li schopen vyživovat se zvnějšku a plodit jedince, přežívat tím, že plodí jedince svého druhu. A tuto duši už mají rostliny. Jo? Ta vyšší duše, metabole nebo kinézis, změna a pohyb, ta není rostlinám vlastní, chodící rostliny antika neznala. Jo, dneska bychom řekli, že takové rostliny také jsou, ale jo, tehdy je neznali. Ta animální duše, kinézis, metabole, jo, ta obsahuje navíc tuhle tu schopnost. Má zároveň to, co má kinézis nebo metabole, tak má i tu trofé. A ta nejvyšší duše, kterou má jenom člověk, ta má v sobě schopnost chápat obecné. Ano? Jo? Tedy, když Řekové říkali o někom, kdo není schopen vidět stanovisko druhého, že je soukromník, řecky idiota, tak jim říkali, že idiota nemá tu duši logos. Jo? On nemluví smysluplným způsobem, on je na úrovni zvířat. V tomto smyslu vlastně
pro řeky, otrok je tenhle soukromník, jo, který nemá schopnost chápat obecné, jo, a proto je mluvící zvíře. A jak jsem tady říkal, tři základní přívlastky pro otroka statisticky poměřeno v celé řecké literatuře jsou líný, mlsný a prolhaný. Jo? A to je právě příznak člověka, který neovládá smysluplnou řeč. Je líný se naučit myslet a mluvit. A jako, jo, Řekové byli hluboce přesvědčeni, že ten, kdo se stal otrokem, si to zaslouží. Jo? Protože my máme představu, že většina otroků je, se stane otroky následkem prohry ve válce. Následkem toho jsou zajati. No, to jednak není pravda. Původně jsou prakticky všichni otroci, kteří se stali otroky pro dluhy. A tudíž si to, že jsou v otrocí, zasloužili, protože, jak já říkávám, sežrali osivo. Jo. Ukázali se neschopnými myslet na budoucno a nevěděli, že i když má člověk hrozný hlad, tak musí třetinu nebo čtvrtinu úrody skovat a nesežrat, aby ji mohl zasadit a měl naději na nějakou jinou. Jinak umře. A nebo se prodá sám sebe do otroctví. Pokud jde o ty váleční zajatce, tak tam je to tak, že skutečný bojovník dá přednost smrti před zajetím. Proto i váleční zajatec si to zaslouží. Jo? Takže u Aristotela se stanou z těch tří pohybů péče o duši tři víceméně samostatné disciplíny. A můžeme říci, že tu vědu v singuláru, tu vědu, která je jenom jedna, tu antickou epistému, tu založil Platon a vždycky u něj zůstává všechno pod jednou střechou. Zatímco u Aristotela už je možné, aby těch věd bylo více, a ta první z nich je systematická ontologie, která by v dnešním pojetí zahrnovala tu péči o duši světa, ale vyjadřovala by ji tím, čím se zabývají dnešní přírodní vědy, bychom vulgokladívko řekli. Ta druhá záležitost, kterou Aristoteles zavádí místo té péče o duši obce, ta se jmenuje dneska nauka o státě a byla by to tedy vlastně nejenom politologie, ta teda ze všech nejmíň, jo, ale byly by to vlastně všechny vědy, které se zabývají tím, co se děje v obci. To znamená, především by to byla asi politická ekonomie, sociologie, jo? Ale rozhodně by to nebyla psychologie, protože ta patří do toho prvního rozvrhu. Rozumíme tomu, ano? V tom třetím, ten třetí okruh se týká nauky o individuálním osudu duše a sem nepatří peripsychés, ale sem patří všechny etiky, které Aristoteles napsal, jsou hlavně dvě, etika, která česky se to jmenuje etika Nikomachová a etika Eudemova. To je neobyčejně špatně vytvořený název, neboť vnuká čtenáři dojem, že etika Nikomachova je etika, kterou vymyslel ten Nikomachos. A etika Eudemova
je ta etika, kterou vymyslel nějaký Eudemos. Jo, a to, že pod tím podepsán Aristoteles, to znamená, že s nima třeba polemizuje nebo tak. Ale to vůbec není úmysl. Ono by se to správně jmenovalo etika Nikomachovi pro Nikomacha a etika pro Eudema. To jsou jeho žáci, kterým on věnoval spis a předmětem toho individuálního osudu duše je snaha o to vést svůj život tak, aby byl důstojný. Jo? A to je ten třetí pohyb. Etika, nebo u Aristotela etiky, protože těch etik je víc, jo? Jsou vlastně způsoby, jak vést svůj vlastní život. Proč nepatří do těch společenských věd? No protože víte, to dneska je naprosto zapomenuté, ale etika se týká především a někdy dokonce výhradně jenom mě. Já když to vykládám, tak někdy říkám, že v etice musíme rozlišit takzvané maximy a takzvané minimy. Jo? Maxima je v etice to, co ukládám sám sobě. A to, co ukládám sám sobě, to nemůžu chtít od vás, od těch druhých. Od těch druhých buď nemůžu chtít vůbec nic, to je takový velmi krajní etický stanovisko, anebo na ně mám mnohem nižší požadavky než na sebe. Jo? Všimněte si, že tedy z tohohle hlediska, když se zeptáme, co je v aristotelském nebo platonském smyslu neetické, to jinak, jak se to dneska píše v novinách, všechno to, co tam je napsáno, že takovéhle jednání je neetické, to jsou ryzí blbosti. Jo, jako to je nedorozumění. Neetické je jenom to chtít od druhých víc než od sebe. A smířit se s tím, že to, že já určité věci nedělám, jo, druzí dělají, jo, no to není nic potěšitelného, ale teda, že by to byl můj problém, to teda ani náhodou. To je jako třeba, jo, jako pro mě je důležité, že nezahybám vlastní ženě. Jo. Ale to, že tady někteří zahybáte vlastní ženě nebo vlastním mužům a že to považujete za úplně normální, to je váš problém. To můj problém opravdu není a také bych vám to nikdy nevyčítal. Konec konců nekradu, alespoň většinou, jo, ale to, že někteří kradou z principu, celkem chápu, ne, že bych s tím souhlasil, jo, to, že jsem říkal nekradu, alespoň většinou. No víte, v některých případech jsem kradl, a dokonce možná, že bych ukradl i v budoucnu. Například kradu knihy. Jo? A to tehdy, když mi někdo půjčí knihu, jo? A vůbec se nestará o to, abych mu ji vrátil. Z čehož usuzuju, že ji vůbec nepotřebuji. A když já ji potřebuju, tak si ji nechám a stejně, když někomu půjčím knihu a on si ji nechá, což je mnohem častější případ, tak usuzuju, že pravděpodobně jí potřeboval víc než já a vlastně se na něj ani nezlobím. Jo? Ale ještě častěji kradu knihy z nádražních knihoven. Jo? A na té dráze, po které jezdím, je jenom jedna nádražní knihovna v Klánovicích
kde mají napsáno, že když si tam někdo půjčí víc než dvě knihy, tak je na něj pohlíženo, jako by je ukrad. Jo? Jinde mají napsáno, tedy v Tuklatech a v Úvalech, mají napsáno, že když si někdo v té knize, kterou si tam půjčí, najde takové zalíbení, že si ji nechá, tak jsou strašně šťastný, že to udělal, to se mi hrozně líbí, ale že se očekává, že místo té knihy tam minimálně nějakou, kterou nepotřebuje, přinese. To je báječný, jo. Tam není žádný člověk, já nevím, jestli to znáte, takhle si jezdíte vlakem, ale v Praze to na nádražích nikde nemají. No proč to nemají? Na nádraží Smíchov, kam často jezdím, tam to nemají kvůli tomu, že tam je přímo v nádraží antikvariát. A ten antikvariátník by samozřejmě bral ty knihy z toho, z té knihovny a prodával by je. Jo? No, takže když najdu nějakou zajímavou knihu na Smíchově, tak si ji musím koupit, ne za úplně velký peníze, ale když ji najdu v Tuklatech, jo, taky mám jako úplně zadarmo, a jako, jo, ale jo, je důležité, že považuji za svou povinnost přečíst například. Jo, a pak ji tam buď vrátím, anebo si ji nechám. To je málo kdy si ji nechám. No, málo kdy. Ale tedy tohle jsou ty tři rozvrhy a ukazují, že u Aristotela dojde k tomu rozrůznění věd. To je v jakémsi smyslu dobře, ale v tom podstatném smyslu, o který nám tady jde, je to vlastně špatně. Jestli to Aristoteles takhle chtěl nebo nechtěl, to nemůžeme říct, protože on sám takové rozdělení nikdy neudělal. Teprve když umřel, stáli před jeho žáci před tím, že po něm zůstala takový regál s policemi, na kterých byly svitky z rukopisy různých jeho děl. A mezi Platonem a Aristotelem je také takový rozdíl, že Platon, všechny spisy, které Platon zachoval, jsem říkal, se nám zachovaly, které napsal, se nám zachovaly. To je unikát, to v antice nenajdete. Dokonce se nám jich podle dnešního stavu poznání zachovalo víc, než jich Platon napsal. Ono totiž některý z těch, který jsou podepsaný Platonem, dneska víme, že Platon nenapsal z hlediska matematických metod, které to umí odhalit, ale že je napsal některých jeho žáků a snažil se být platonštější než Platon. A už se jim neříká pseudo platonika, neboli lživá platonika, ale nechali jsme to tomu Platonovi na triku, no konec konců, jako všechno to, co Platon napsal o Sokratovi, jo, tomu také neříkáme pseudo-Sokratika. Jo? I když jako nikdo neodliší, co z toho si opravdu myslel Sokrates, na to, aby to říkal, ale je snadný, že nemusí odlišovat, co z toho napsal Sokrates, protože Sokrates nenapsal nic, aspoň pokud víme. Jo? Takže u Aristotela naproti tomu je to tak, že se nám nezachoval žádný spis, který by Aristoteles určil ke zveřejnění, jo? Který vydal, bychom řekli. Jo? Ono ten rozdíl mezi napsáním spisu a vydáním spisu v antice byl mnohem větší, než je v klasické knižní periodě. Dneska už je to podobně, jako to bylo v té antice. Když to člověk napíše, tak to dá na internet, nebo to na ten internet dá někdo, komu to dal přečíst, a on to považuje zajímavé, že tam prdne. Jo? Tenkrát to bylo taky tak. Jo? On to většinou nepsal sám,
On to někomu diktoval, nějakému otrokovi, který uměl hezky psát, a ten to pak opsal jednou, s rozmnožováním to, no, jako jestli si někdo myslí, že si to proč si to nenechal voxeroxovat, tak to má určité celkem věrné důvody, že jak se tedy s xeroxováním nebo s psacími stroji, to v antice nebylo úplně nic moc. Ale on mu rovnou ten pán patrně řekl, hele, udělej mi 6,50 nebo 20 kopií a ty rozdal nebo dokonce prodal zájemcům. A když se ukázalo, že se to prodalo, tak se dělali další. Ale zároveň žádný copyrighty nebyly, takže když si někdo to, co dostal, rozmnožil, tak se to takhle další chylo. Ale takovýhle spisy nepochybně Aristoteles napsal, ale ku podivu se nám nezachovaly. Zachovaly se nám jenom ty spisy, který měl Platon jako ve svý knihovně, to, do který furt přidával a ubíral, jo? A ty žáci si s nima nevěděli rady, protože ty spisy neměly žádný jména, a tak je rozstřídili podle toho, jak si mysleli, že jsou jejich témata. Ty spisy, které byly o přírodě, nazvali fyziky, ty spisy, které byly o etice, nazvali etiky, ty, které byly o politice, o polis, nazvali politiky, ty, které byly o jazyce, nazvali logiky, jo, a tak dále. A když to všechno takhle pěkně rozstřídili, oni na to měli dost času, bylo jich poměrně hodně, působili v Alexandrii, která na to byla zařízena, jo, tam byla obrovská knihovna, všecko se to dělalo vlastně za, dalo by se říci, státní peníze. V tomto případě Ptolemajovské. Tak zjistili, že jim zůstala hromádka spisů, o kterých byli všichni přesvědčeni, že jsou to ty nejdůležitější spisy, ale nevěděli, o čem jsou. Nevěděli, jaký mají dát jméno. To je velmi zvláštní. Jo? To, že se o tom má říkat, že to je filozofie, to nebylo v té době zaběhnutý, protože ani Platon to nedělal o svých spisech. On tomu říkal psyches epimelestai, pečování o duši. Ale Aristoteles žádný pečování o duši nemá. To, co nahradilo podstatnou část toho pečování o duši, to teď bylo něco úplně jiného. Když to přešlo do scholastiky, tak tomu pak dali scholastikové název prima filozofia. Ne, že to je prima filozofie, ale že to je první filozofie. Jo? Že se od toho má začít. Ale ti žáci, Aristotelovi nakonec přistoupili na nápad Andronika Rhodského, jednoho ze svého středu, o kterým se v dějinách nezachovalo nic, než že měl tenhle nápad. No, a ten nápad byl v tom, že ty spisy, pro který neměli jméno a věděli, že jsou důležitý, byly v té policii buď vedle spisů o fyzice, jo, a nebo byli nad nima, o polici vejš. Jo? To vedle nebo nad se řecky řekne meta. Jo? A oni je teda nazvali metafyziky. A to má dneska obrovský význam, protože já jsem tady před půl hodinou, nebo jak dlouho, jsem řekl, že Platón vytvořil základní evropskou metafyziku. To je samozřejmě, věcně je to pravda, ale doslovně je to pitomost.
Protože to slovo metafyzika v době, kdy ji Platon vytvořil, ještě nebylo. To vzniklo o 25 let po Platonově smrti. A, jo, ale v evropské metafyzice má tohleto členění obrovský význam, abyste to pochopili. Protože někteří si myslí, že to, co je metafyzika ve vztahu k těm spisům o přírodě, je vedle, jak ta jedle. Myslí si, že co je metafyzika, je blbost. Jo? Těch je víc, než těch, co si myslí to druhé, že totiž nad těma věcma o přírodě jsou ty věci, které jsou metafyzika. Že metafyzika je víc než fyzika. No ale jo, víc je těch, co si myslí, že metafyzika je vedle jak ta jedle, ale my, jak tady sedíme, my si to nemyslíme. Jo. Jako, to si už asi nemyslíte ani vy a také si to nemyslete. To není, jo, to není ta úplně rozumná cesta, i když se vám život zjednoduší, když si to budete myslet. No ale to ty idiotové, ty mají mnohem jednodušší život než my. Jo, jo. Jako nejde o to mít život jednoduchý. Nejjednodušší život mají otroci. A víte, my si mnohdy myslíme, že my, jako se, my naštěstí nejsme otroci, my jsme svobodní. No víte, když byste se podrobněji na to, co jsme a co byli antičtí otroci, podívali, tak by většina z nás uznala, že vlastně jsme spíš otroci než svobodní. Akorát většinou máme hodný pány. No. Neboť otrok je charakteristický tím, že se nemusí starat o to, co bude jíst. To je starost jeho pána. A vy se musíte starat o to, co budete jíst. No já teda nemusím. Jo. O tom, co budu jíst, rozhoduje moje žena. Jo. A to tím nechci říct, že ona je moje otrokářka. Ale jo, jako je to tak. Otrok pracuje jenom, když se pán kouká. Když se pán nekouká, to by byl blbej, aby pracoval. Jo? Otrok, když se mu porouchá nástroj, či je to problém? No jo, pána, ne, jako, když nemůžu pracovat, jo, tak si dám 20, ne? Jako, jo? Hlavně to chce klid. Jo, bony a klid. No. To je velmi vážná věc, jako vlastně důležité rozhodnutí, které ve svém životě všichni děláme, je, jestli vlastně stojíme o svou svobodu. A to je to asi nejdůležitější, protože když zjistíte, že stojíte o svou svobodu, tak přijdete na to, že svoboda a odpovědnost jsou vlastně synonyma. Svoboda a odpovědnost. Svobodný je ten, kdo je za něco odpovědný a tu odpovědnost přijal. Jo. A je svobodný. Tím, že jsem to přijal, no, tak jsem svobodný. Ale to neznamená, že když jsem to přijal a dneska se mi nechce, že se na to můžu vybodnout. Kdybych se na to vybodnul, byl bych kurva. Jo. To je jako, to o sobě vím sám, i když by mi to třeba hodný pán prominul. Jo, jako paní děkanka je hodný pán, jako, ona se moc nestará o to, jestli učíme. Jo.
neboť předpokládá, že my jsme spořádaní učitelé a že spíš učíme, než neučíme. Jo? A když někteří neučí, tak to budou asi ti, kteří, když neučí, tak dělají možná lepší, než kdyby učili. Jo. No, dobře. Tedy vlastně by se dalo říci, že to, čím se zabývá Aristoteles, není v plném smyslu to, co bychom u Platona nazvali filozofií. Já jsem říkal, Platon zakládá filozofii tím, že myslí o tom, co myslel Sokrates. Jo? A Aristoteles objevil filozofickou metodu. No, tou se řídíme do dneška, když nechceme použít nějakou metodu, kterou si ze spásných důvodů odborníci vymysleli velmi nedávno, aby překonali některé nedostatky, které z té filozofické metody plynou. Filozofická metoda spočívá v tom, že nejdřív ze všeho se zamyslím nad tím, co chci zkoumat. A když už vím, co chci zkoumat, tomu se někdy říká předmět zkoumání, tak první krok filozofické metody je, že si přečtu všechno, co o tom napsali ti, kteří pracovali na tom tématu přede mnou. To Aristoteles takhle naprosto důsledně dělá, zatímco Platon to nedělá nikdy. Jo, Platon si dokonce, ty, o kterých mluví, že si něco mysleli, to, co si mysleli, to si vlastně v jistém smyslu vymýšlí. Jo? Aristoteles řekne, kdo o tom tématu psal a zároveň také zhodnotí, je proč a v jakých případech je to užitečný a proč je to špatně. Nindy. Protože kdyby to bylo všechno úplně OK, no tak filozofická metoda konstatuje, že je zbytečné napsat takový spis. Jo? Ale ta první část toho spisu je o tom, že probereme všechny, kteří to už dělali, ten výzkum, vytkneme každému to, co je vytknout potřeba, a pak začneme přemýšlet o tom, co z toho, co oni říkali, přijmeme a co odmítneme a kam až dospějeme. Já jsem tady říkal, že ve scholastice, což je nejlepší školská filozofie, je to filozofie, která se nejlíp dá naučit, je to takřka učitelné vědění jako matematika, je o trošku těžší než matematika. Jo? Jako není to žádná sranda, ale je to učitelné. Ta je dělána tak, že oni píší sumy teologické většinou. Suma božského vědění. Souhrn. A ty se dělí na jednotlivý kvestie. Kvestie je otázka. A ta otázka má nějakou formulaci, tradiční. Jo? A pak následuje. Co si o té otázce, o tom problému, myslí zdravý rozum? No, jo? Co je rozšířené přesvědčení, jak se to má s tou věcí? Ve všech těch věcích se ukáže, že to, co si myslí zdravý rozum, je blbost. Jo? To je to podstatné. Zdravý rozum je tam proto, aby se ukázalo, jak to není. Jo, to je ta první část té práce. To jsou ty předchůdcové. Jo? Pak následuje druhá část toho předchůdcovství. Tam je to seek et non. Jako, jeden říká tohle, proto a proto, druhý říká tohle a tohle.
tenhle nemá pravdu proto a proto, tenhle ten nemá pravdu proto a to, ale na tomhle stanovisku je tohle a na tomhle ne. Když se to takhle všechno probere, jo, tak pak následuje, co z toho plyne. Vlastní výklad toho autora. Rozumíte tomu, že to je ta filozofická metoda v praxi, ano? Napíšu, co si o tom myslím já, a to není konec. Jo? Ve scholastice, jo, protože co si o tom myslím já, je tečka, když dělám filozofickou metodu, to je konec. Jo? Ale ve scholastice následuje ještě jeden krok. Jo? Autor napíše, ale filozof praví, a to filozof, to se latinsky řekne p, filozof, jo, tak se píše s velkým p, jo, a myslí se Aristoteles, jo. Také by se mohlo místo toho filozofa tam napsat, ale Aristoteles, jo, ale píše se tam p, filozof, jo, a následuje citát z Aristotela, jo, jak se... A to se považuje za definitivní zjištění. Neboť scholastika je postavena na myšlence, že překonat velkého Aristotela fakticky není možné. Jako pozor, budeme si tady také říkat, že to takhle mohlo vzniknout proto, že scholastikové neznali Platona. Teda obrovskou část Platonova díla neznali, jo? Jenom několik spisů, a celý to bylo postavený na Aristotelovi. Celá scholastika je postavena na Aristotelovi. Proto jsem říkal, že ten důležitý letopočet 1453, pád Cařihradu, čas, kdy se Cařihrad změnil na Istanbul, ti, kdo byli řečtí učenci a stihli to, tak zdrhli a vzali si sebou Platonovi spisy mimo jiný, vzali si sebou to nejcennější, co měli v řečtině. A převezli to přes moře do Itálie a, jo, a tam zjistili, že tam řecky nikdo neumí. Jo? Ale protože byli většinou ne úplně chudí, byli respektováni pro svou učenost a dostali se většinou na dvůr medičejských ve Florencii a tam měli pro východní moudrost a řečtinu slabost, takže se stalo naprosto cool záležitostí, jak říkáte vy, jo? Kdo neumí řecky, není cool, jo, a je to dokonce, je to burák, je to ten, s kterým se prostě pohlednější ženská se s ním nezastaví na to, aby další, jo? Plivnout na něj, na blbečka, jo, no, a tak se, to, že se z toho stala takováhle móda, tak najednou se do Evropy, jo, začaly se vydávat Platonovy spisy, jo. Poprvé v novověku jsou vydány v tom roce 1453, jo? A ne, 1543, pardon, to se přeslechne. To je stejný rok, jako Koperník vydá ty o pohybu nebeských těles, ve stejném roce vychází, to je 100 let potom Cařihradu. Jo, už to vydají, a dokonce to vydají jako bilingvu, jo, to znamená, na jedné straně máme ten řecký text a na druhé straně pro ty blbí máme ten text latinský, jo. Samozřejmě Římané překládali Platonovi spisy do latiny, jo, slavné jsou překlady Ciceronovi například, ale jo, to v té době nebylo bráno filozoficky příliš vážně. Ten druhý příběh začíná tímhle, jo, který já vám tady předávám, ten, co děláme v pátek,
ten spočívá v tomhletom vpádu platonského myšlení do středověké aristotelské Evropy a vede k založení vlastně úplně nové disciplíny, která se víceméně ze snobských důvodů inspiruje tou řeckou epistémou, protože ta epistéma, kterou přijme ta novověká věda, není kompatibilní s tou epistémou řeckou. Ta je založená na matematice, založené na konečném a priori, zatímco tato bude založena na matematice nekonečném a priori. Jo? Teda já nevím, jak úplně všichni, já stihnu vždycky pozorovat jenom několik lidí, ale těch, kteří to jako kapírujou, těch je tady opravdu hodně. Jo? To je velmi potěšitelný a já jsem teďka koukal tady na ty dvě holky a jako radostí mi srdce plesalo. Jo? To je opravdu, to se nestává úplně snad často. Takže děkuju. Jo? A jo, teď teda je, to, co je u Platona nad Aristotelem, je, že Aristotel chce udělat z filozofie vědu. Aha. Aby to mohl udělat, tak založí novou disciplínu, která říká logika, jo? Jako věda o jazyku, a touto logikou chce protknout všechna ta témata a zpracovat je logicky. Jako, tu logiku on převzal z velké části od Platona. A Platon ji také předbral od jiných. Jo? Ale u Platona ta logika není samostatná disciplína, je to jenom jako pomocný nástroj. Jo? U Aristotela se stane logika jakoby do značné míry samostatnou disciplínou, samostatnou vědou. A podle Platona filozofie začíná ne tam, kde něco víme, ale kde začne být něco vidět. Kde smysluplná řeč nás dovádí k věci samotné. Tady ti, co jsem o nich teďka před chvíličkou mluvil, ty jsou jako někde tam, kde začínají něco vidět. Jo? A ku podivu to teď vidí, proto koukají na mě, ale vidí tady něco jiného, ne rozklemeného dětka, ale vidí tam zatím to, co se jim pokouším říct, aspoň doufám. A tedy spatřovat to důležité, to, oč ve filozofii běží, jo, to je důležité, protože existují dva způsoby spatřování. Nespatřujeme jenom to, co vidíme očima, ale vidíme jako něčím jiným, než vidíme svým mozkem, svou duší, by bylo řečeno řecky. Vidíme to, jak se to s věcmi má. A proto řeč, to logos ve své podstatě, ve filozofii nestačí. Protože máme jenom jednu řeč, a dvoje jsou cna. Dvoje věci. Jo? To je hrozný. Protože jo, ta podvojnost, dvojsmyslnost ve filozofii, jo, je v tom, že tady ta kolegyně, teď, která na mě hledí, jo, je jednak to, čím je, tam, jak tam sedí, jo, kdo jsou její rodiče, kde bydlí, kolik má kilo, kolik má centimetrů, kolik má přes prsa, jo, kam chodila do školy. Tohle to všechno, to je tam. Jo? Ale ona je zároveň nějak, jak já jsem ji uchopil. Jo? A to je ta stejná. Jo? Jako stejná. Já nevím, kam chodila do školy, nevím, kolik váží. Jo? Nevím o ní skoro nic, jo? Ale i když si to všechno zjistím,
To, co si o ní zjistím, podívám se do informačního systému a tam si ji najdu, spoustu věcí tam najdu. Jo? Kádrové materiály za bývalýho režimu obsáhly spoustu podrobností, jo? Až do nejintimnější. Ale furt jsou tady ty věci dvě. Jo? A já se s tím musím ve filozofii srovnat. Tahle ta dvojsmyslnost je obtížná a proto je to neučitelné, neučitelné vědění. Aristoteles si myslel, že když pořádně uděláme tu logiku, jo, tak tahle dvojsmyslnost zmizí. To si v Aristotelových stopách ještě dneska některý lidi myslej, ale teda už jich není moc. Jo? Už jich není moc, ubejvá jich a je to ve své podstatě blbost. Jo? Ne, že to nejde, to je problém, ale to, že se o to snaží, je blbost. Ta dvojsmyslnost tady musí být zachována a my tomu můžeme odpomoci nějakým způsobem, který se skoro podobá tomu, co říkal Kratylos na tu herakleitovskou filozofii, která se snaží zachytit plynutí. Kratylos říkal, protože nejde dvakrát vstoupit do téže řeky a protože tam nejde vstoupit ani jednou, přestaňme mluvit. A pojďme si ukazovat, co myslíme. No, to vám neradím, jo? Ale pozor, když se dostanu do té potíže, že tu mám jednu, kterou myslím, a jednu, která tady je, tak ukazuju, která je která. Ta jedna tady, ta tady nesedí, ale no, to jde tý. Jo, to je to. Když má Aristoteles nebo Řekové říci nějaké něco, no to je úplně to, jo, cokoliv, když má, tak řeknou to jde tý a ukážu. Tadyhle to jde tý, to, kde se mi to někde něco ukazuje. Jo, to je to, mám-li úplně elementárně myslet cokoliv, tak je to buď něco, to jde tý, anebo nic. A filozofie je možná, tak je tam dvakrát, jo? A filozofie je možná jenom tím, že si uvědomíme, že to něco, jo? Když myslím nic, tak z toho, že myslím nic, už tím, že to myslím, je nějaké něco. Totiž moje myšlenka toho nic. To vypadá jako, že všichni filozofové se zbláznili, ale proto je potřeba ptát se po významu slovesa býti a to je v dialogu sofistes ta strašná věta, kterou Heidegger cituje téměř 2500 let poté v Zeinungszeit a ten pasus je citován jako motto celého díla. Cituji, tedy dialog sofistes, ale je to také Zeinungszeit tomuto. Je jasné, že vy, praví tam eleatský host, myslí se Parmenides, jo, to je ten dialog, kde Platon konstruuje situaci, že Parmenides se mohl setkat se Sokratem. Jo? A já jsem tady v jedné přednášce jsem vykládal, že podle toho, když to četli ti antičtí filologové v 19. století, posunuli data Parmenidova života, udělali z něj mnohem letitějšího člověka, než byl, protože u Platona je to tak, že on si vymyslel, že Parmenides byl někdy v Aténách. Nikdy spolu nemluvili. Neboť je to v dialogu, který má sloužit tomu, abychom pochopili, jak se to problematizuje. Ještě jednou.
je jasné, že vy už dávno víte, co vlastně chcete říci. Kdykoliv totiž řeknete slovo jsoucí, vy to víte. My ale jsme si to dříve také mysleli, my Eleaté. Ano. Ale teď jsme přišli do rozpaku. To je jediné místo Platonových, nebo jedno z asi dvou nebo tří mála míst, kdy Sokrates se dostane do situace, kdy neříká to, co je pravda, ale ocitne se na té situaci. On je tam také v tom dialogu. Je Sokrates mladý. Jo? Protože kdyby nechali s Parmenidem promlouvat Sokrata starého, tak by musel tenhle ten se dožít 130 nebo kolika let, ten Parmenides. Jo? To má svý důvody. Ale to, že tam promlouvá že tam Sokrates promlouvá jako mladík, znamená, že tady ještě proti němu má pravdu ten Parmenides, jako velký filozof, ale jednou to Sokrates taky pochopí do konce svého života. V tom způsobu, jak Platon odpovídá na otázku, co to znamená sloveso být, je zvláštní specifikum platonského způsobu přemýšlení o té věci, poněvadž problém bytí Platon vidí jako problém pravdy. A teď si prosím vás vzpomeňte, co jsem vám říkal úplně na začátku. Řecké sloveso einai, na rozdíl od slovesa býti v češtině, má tři významy. Lokativní, durativní a pravdivostní. To, že má ty tři významy, to si jako první uvědomil Platon. Parmenides si myslel, že má jenom dva. Jo? To durativní, jo? A to pravdivostní. To, co je pravda, a když něco není nebo se to mění, tak to je zdání. Ale ten lokativní, který jo, teď je tato lahev umístěna na stole a teď už tam není. Byla tam a není tam. Je někde jinde, teď je předpokládáte na zemi, ale ona může být v mé ruce, protože ji držím, jo? Ale jo, bez toho slovesa lokativního ten problém pravdy vlastně nejde uchopit. Jo? A tedy, když vykládáme Platonovu nauku, tak se obvykle hovoří o dvojím světě. Na jedné straně jsou ideje, na druhé straně je to, co je kolem nás. Jak přijde Platon k takové bláznivé myšlence, rozdvojování soucna? No, tyto věci kolem nás ty přece jsou. Existuje ale ještě také něco úplně jiného, co není kolem nás, s čím se nemůžeme bezprostředně setkat, co s tím, co je nesouměřitelné. A teprve, když myslíme tohle, tak můžeme odpovědět na otázku, co znamená být. Způsob, jakým tuhletu problematiku rozehrál Platón, to je ten druhý vznik filozofie, a je to možná nejnapínavější záležitost v historii myšlení, totiž zjištění, že bytí není samozřejmost. Abychom mohli pochopit, co je bytí, musíme mít předpoklad, musíme vést předpoklad, a ten předpoklad je, že abychom mohli bytí pochopit, musíme mít nějaké měřítko na to bytí. A u Platona měřítkem bytí je co? To všichni víte.
Vy jste to říkala? Kdo to říkal? Samozřejmě, no to já chci jenom vidět, jako, ano, to jsou samozřejmě ideje. Takže ono je to tak, že ty dva světy, které připadají na první pohled jako naprostá blbost, ukazují, že myslet si, že je jenom ten jeden svět, je daleko spíš naprostá blbost. Musíme mít měřítko. V antice měřítko má úplně jiné bytí, než to, co se měří. Kdyby měřítko nebylo přesné, jak bychom jim mohli měřit? No, jako to máte z každodenní zkušenosti, budu historizovat. Jo. Dřív na každém náměstí, na rynku, jo, měli obtištěný loket ve vomítce radnice. Jo? To je tato vzdálenost. A když se na tom rinku prodávala látka, tak se prodávala na lokty a v tom Litomyšli byl loket takhle dlouhý. Jo? Ale tady pan kolega, jo, ten je mnohem menší než já a také loket má patrně o něco kratší a pokud v Dobružce měli jeho loket, ten loket byl pana starosty, prosím, ano, ten se tam obtisknul, jo, tak v Dobružce se prodávali ty lokty, které jsou třeba o 10 čísel menší a kdyby tady byl nějaký tenhle ten lamželezo koulach, nebo jo, takový ty obry, co teďka narůstají, tak tam by bylo opravdu drahý, levný si nakupovat, protože kdyby on tam obtisknul to svoje takhle dlouhý loktový, no tak to by ty obchodníci by přestali do toho města jezdit, jo? Ne, obchodník je nejradši, když ten loket je nejkratší, zatímco, jo? A tady vidíme, že měřítka musí být v jakémsi smyslu přesná a ona tady jsou přesná tím, že o tom, co je loket, rozhoduje pan starosta a toto měřítko platí jenom pro to náměstí tam. Jinde je to jinak. A vyberte si, kdo je chytrej, bude jezdit tam kupovat, kde jsou ty lokty delší a prodávat tam, kde jsou kratší. Ale pak vznikne problém, že by měly být nějaký takový měřítka, který platí pro všechny. Ten problém vznikl za velké francouzské revoluce. Ta chtěla všechno změnit a začít od roku nula a tak také musela začít od toho, že bude mít jednotky, které jsou pro všechny stejné. A poslali Lacondaména, to byl francouzský učenec a revolucionář a měl kliku, že to poslání ho zachránilo před gilotínou, jo, protože ho poslali do Ekvádoru a oni tam nějakou dobu měřili kvadrant zemský. Co to je kvadrant? To je čtvrtník. Jo, měřili čtvrtník té kružnice, oni byli platonsky vzdělaní. Věděli, že ta kružnice je důležitá, ta světová kružnice. Jo? Vybrali si kvadrant rovníků, protože oni jsou ten jak se to říká, obratník je trochu jinak dlouhý. Oni si vybrali ten rovník, protože ho mohli měřit nejpřesněji, když ho budou měřit přímo na rovníku. Proto jeli do Ekvádoru, obrovská expedice. Měřili ten kvadrant zemský a změřili ho na, teďka počkejte, jak to je, 10 000, Ondřej, jak je definován metr? Já už to taky nevím. Já myslím, že je to 40, kvadrant zemský. Rovník má 40 000 kilometrů a
kvadrant má 10 000 kilometrů, jo? A jeho 10 000 část je metr, jo? Jo, takhle to asi je. Mimochodem, kdyby do toho nechtěli vrazit ty šílený prachy, co to stálo, tak si mohli u Eratosthena, což je jeden z peripatetiků, jo, to znamená, jo, přečíst, že rovník má odhadem 40 000 kilometrů. On to neměřil, on to vypočítal. A víte, z čeho to vypočítal? No z toho, jak se objevuje loď, země musí je kulatá, což je nejlépe vidět z toho, že když loď připlouvá do přístavu a je dobrý počasí, tak nejdřív vidíme stožáry, pak se objeví komín, jo, a když si to poměříme, tak za určitých předpokladů vám vyjdou určité výsledky. A ten odhad Eratosthenův, ten je zhruba stejný jako to přesné měření Lacondaminové expedice. Teda, ono jim to nevyšlo přesně. Jo? Jako ten metr není metr, ale my dneska víme, co je metr. A to udělali ty Francouzi. To, co naměřil ten Lacondamin, to nechali odlejt ze slitiny, platiny, iridia a ještě, myslím, jednoho kovu. Vybrali takový kovy, na který vůbec nepůsobí povětrnost. Co nejmín. Tento metr umístili do meteorologického muzea. Kvůli tomu metru založili to Meteorologické muzeum v Paříži. Můžete se tam jít podívat, není to ani moc drahý, skoro nic tam není, ale je to místo, kde doteďka udržují stabilní teplotu, aby ten metr, který už tam je, já nevím, víc než 200, asi skoro 250 let, jo, a furt se nezměnil a stejně ho pravidelně chodí kontrolovat, jestli ho neubilo nebo nepřibylo, jo? Ale to je ten metr, který my všichni máme, jo? A u Platona je to mnohem jednodušší, protože ty ideje měří ne tím, že jo? Oni měří geometricky, to znamená, když má něco kružnici, tak není mezi kružnice, co jsou si podobné. Platon říká, že ideje jsou podoby. Podoby, to znamená, všechny kružnice jsou si podobné svojí kružnicovitostí. Ano, my dneska nepřesně říkáme, ten je podoben svému otci. No, čím je podoben svému otci? No například tím, že tatínek byl řezníkem a on je taky řezník. Tím je podobný. Jo, jako to, všechno to, že jako dokládáme, že jsou si podobný podle vce, ten nos, že mají úplně stejný. To je dost nedůležitý. Navíc my bychom řekli, nechte mu udělat DNA test. A zjistíte, jestli ten, co má v občance napsáno, že jeho tatínek, vůbec je jeho tatínek. Protože v řadě případů už se ukázalo, že když někdo chtěl moc dobře vědět, kdo je jeho předek, tak se dověděl, že je v podstatě bastard. Že se nenarodil těm rodičům, ale že maminka hold zahla. Maminka byla křivka, proto se říká, že kurva je řecky křivka. No, ale rozumíme tomu, co znamenají ty měřítka. Měřítka jsou přesná, zatímco to je nepřesné, musí být změřeno a ono se měří tím tvarem, tou podobou u Platona. A
měřítka jsou něco podstatně odlišného od toho, co se měří. A když tohle pochopíme, tak jsme blízko toho, co Platon myslel. Ale kolik máme ještě času? Už moc ne, že jo? My bychom vlastně měli končit. Že jo, budeme muset, no. To je škoda. Abychom pochopili, co to znamená idealizace, jo? Víte, co to je? To je to vytvoření určitých fiktivních přechodů v limitě k určitým zkušenostem. Jo? Nemůžeme dosáhnout naprosté identity, ale té identitě se můžeme limitním způsobem blížit. A toto upřesňování nám dovolují poukazy. Idealizace znamená vytvoření něčeho, co neexistuje, říkáme my. Ano, ale u Platona je to právě naopak. To, co je, je upřesněno tím idealizováním. Proto u Platona jsou ty ideje více než to, co je těmi idejemi měřeno. Tak. A idea je identická sama ze sebou tím, že je stála. A idea je, celý ten program platonský je koncipován tím, že se k tomu, co je stále, můžeme kdykoliv vrátit jako k témuž, což je základ veškerého filozofického a vědeckého myšlení. Moci se vrátit k něčemu jakožto k témuž. Protože když se vrátíme k něčemu a není to totéž, jo, no tak nemůžeme o ničem říci, že je něco jiného nebo stejného. Tady pro dnešek skončíme. V tom Aristotelu jsme se nedostali moc daleko. Ale my musíme, než bychom to pochopili, tak musíme zopakovat, co je z toho Platona, kterýho jsme si prošli, důležité pro to, abychom mohli pochopit, co s tím udělá Aristoteles. Padla a